Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Jsme ve válečném stavu s Iknurval. Na Kyrlu jsem chtěl teďka vybudovat nové destroyery, aby doplnili když tak stavy, pokud bychom o něco přišli, nějaký korvety aspoň. A když jsem se koukal, oni normálně, ono to automaticky přejmenovalo třídu těch destroyerů, Sklandrax Class, což byl náš vůdce předchozí, který bohužel v minulém dílu zesnul, budíž mu země lehká. A nově jmenovaný vrchní vůdce Namas se stal předlohou pro jména tříd nových destroyerů, takže to už asi máme pojmenovaný. Jo, počkej, Namas Class. Ne, nestál, oni jsou tady. Aha, to je jako nějaká speciální, jasně, to je speciální vlajková loď našeho vůdce. Která je teda naprosto stejná, ale jakoby na v rámci jako oslav asi zvolení pojmenovali jednu z těch lodí po něm. To se mi stalo i minule, když jsem takhle něco pojmenovával. Tak, Dibri máme tady, to bude muset vědecké lodi pak přijít a pomoct nám s tím, což teda jedinou vědeckou loď, kterou aktuálně mám, je někde úplně nahoře, ale ten Dibri počká. Mezitím se přesouvá první pozemská armáda na Saraklis, aby zautočila na planetu Terkbapont a bude jí doplňovat taky druhá kyrlianská flotila, která vyrazila z Romziru, protože tady se nacházejí těžerské stanice, které mají taky nějaké obranné systémy, tak abychom se náhodou nedostali do palby. Možná jenom tak pro sradu zničím tuhle tu těžerskou stanici, aby jsme měli volný průchod, uvidíme. No a první kyrlianská flotila míří do domovského systému Irvolta, aby zautočila na planetu. Doufám, že se nám mezi tím obnoví štíty, protože jsme zatím nezachytili hlavní vojenský předvoj nebo hlavní vojenskou flotilu Iknurval. Musíme se podívat na kontakty ekvivalent, takže ta jejich flotila se stále někde skrývá. A bude docela... Bude docela zajímavé sledovat, kde. Protože se obávám, aby nás náhodou nepřekvapili. Tady se stále staví solární panely, to já jsem nějak úplně... Ne, začneme tady stavět i korvety trošku. Musíme využít všechny ty naše... Všechny ty naše spaceporty, aby budovali vojenské jednotky. Dexalon tam za chvilku, tam se postaví ten modul a budou levnější korvety, tak tam začne masová výroba korvet. Flotila teda míří sem. Pozemní jednotky dorazily. To by měly projet, tam snad na ně nic nezautočí. Tady doráží už druhá flotila. Výborně. By měli jet s nima za chvilku. První kyrlianská flotila míří do systému. Tady dorazí Saraklis. A hnedka nás přesunuli sem. Zase k té jejich defenzivní platformě. To je docela zajímavý systém, ale to není vůbec špatný. Já jsem měl vlastně, jeden ten systém byl, že to bylo u těch přímo výlezů. Ale tenhle ten magnetický, my to máme vlastně taky FTL inhibitor. My ho máme v Birzunu, že jo? FTL inhibitor. Přesně tak, my ho máme zde. Takže hnedka, jakmile někdo vstoupí do Birzunu, tak by ho to mělo vcucnout sem. Nejlepší by bylo, kdyby to vcuclo do té hvězdy. No, to by bylo jako úplně asi nejlepší, ale to asi nebude takhle fungovat. No, stále fakt netušíme, kde... tady se nachází hlavní flotila. 1100. Mají destroyery. Do prkínka zelenýho. Myslím, že druhá kyrlianská flotila bude muset... Víme, co mají za lodě, za systémy. Malý plazmový vrhač. První třída, druhá třída. Torpéd. Sentinel Point Defense. Mají teprve první štíty. Kolik mají štítů? 175 jenom. A
ty jich korvety mají co? Ale mají, 1, 2, 3, 4, 5, 6 destroyerů mají. To je víc, než máme my, a jejich korvety, oni mají tyhle ty antihmotový reaktory, ale mají jenom jednoduchý štíty. Tady jsme zautočili na flotilu, ale to je jenom defenzivní platforma. Tady žádnou flotilu nemají. My budeme oslabení po boji s tím spaceportem. Na spaceport se asi vykašleme, zničíme tuhle tu defenzivní platformu a... Nezničíme, ona nás to hnedka pustí do boje. Odpálili, to jsou torpéda, ty bláho. Šajt! Prásk. Ale štíty to zatím vychytávaj. Platforma zničená. Přišli jsme o lodě nějaký. Flotila... Počkej, míří ta flotila jejich hlavní? Co to je jedna? To je transportní loď? Shit. Retreat, Jacku, retreat, sem. Nejde to? Fuck me. Protože oni útočejí zde. No, rozhodně se stáhneme zpátky do Romziru. Tohle to není dobrý. Musíme tu jejich flotilu... Tak to zničte, hoši. Koukám, že stahovat se vám nechce vůbec. Na Kirillu se staví, Dexalonu se staví, na Kirillu se staví destroyer, musíme postavit druhý destroyer. Dělejte, zničte tu. Přicházíme tím bojem s těma spaceportama vodost lodí. Dělej, znič to, sakra, další loď. Musíme se vrátit sem. Musíme okamžitě... Asi zapojíme naši vlajkovou loď do boje. Musíme vzít všechny. Všechny naše jednotky. Kde máme tu? Ty ještě dorazili. Tak, rychle zpátky. Zpátky. Research complete. Jasně. Desert World. Ha. Jo, zkoumej, kámo. Čekej. Kde bylo? Čičí. Jsme něco narazili. Jo, vím. Tady. Že by? Oni dorazili zpátky. Shit. Může druhá flotila dorazit na Irvalto včas? Může. Možná. Uvidíme. Zatím se jim musíme vyhnout. Mají stejný pohon jako my teda. Zatím se jim musíme vyhnout. Zatím jim zničíme konstrukční loď. Koukám, že přesouvají obraný divize na svoji planetu. Se bude muset zapojit brzo, jak je na cestě ta loď. Už jsou na cestě, takže zaútočte, protože oni dojedou někde tady. Tady, už tam je. Musíme zaútočit z obou stran. Tady máme kolik? Jednoho destroyera? Když je tady jenom jeden destroyer? Jsem tam vyráběl víc destroyerů. To asi nebude dobrý. To asi úplně nebude dobrý. Kolik to je? 270, ten máme 900, ten máme 11, to bude vyrovnaný strašně moc. Co když přijdu o celou flotilu? Jedem. Štíty jsou doplněný.
mají rychlejší pohon asi. Musíme tu dyma. Musíme si s nima chvíli hrát na... takhle na honíčku, kajtovat je. Dobře, jak to vypadá lodě? Lodě... Vy spíte. Už někdo dorazil na Romzir, sakra? Nedorazil, všichni jsou pryč. Tady, na Romziru. Co tady je všechno na Romziru za... Destroyer? Destroyer? To je všechno. Pak je tady flotila pozemních lodí. Shit. Já potřebuji spojit ty naše dvě flotily. Tady za hvězdou se spojíme. Nespojíme, už na nás zautočili. Zautočte. Všichni. Snad máme lepší technologie, máme lepší štíty, máme lepší zbraně. Útočte. Oni mají početní převahu. Fuck. My jsme přišli o všechny destroyery. Oni nám zničili destroyery. Tak to je špatný, to je špatný, to je špatný. Admirál Jack teda... Admirál Jack vylevloval. A vy pryč. Zpátky. Fuck. Jsme jim v podstatě nic neudělali. Zničíme jim aspoň tady tu těžařskou stanici, když už nic. To bylo hodně špatný tohle z toho. Jak to, že nám zničili všechny ty destroyery? Tady, staví se něco? Jak to, že se tady nic nestaví? Fuck. Kde? Tady. Tady nic? Co tady je? Oni postavili další spaceport. Ježišmarja. Zničte ten spaceport. Ne, oni na nás zautočili hnedka tady. Do háje, oni na nás hnedka skočili. Fuck, my nemůžeme 6 dní, 5 dní, 4, 3, 2. Skok pryč, skok. Ne, oni jedou zpátky. Jeďte domů, volve. A komuniké. Military junta, Brugan Republic. První kontakt s Bruganskou republikou. Jasně, ale to nás teďka vůbec ale nezajímá. Proč jedou zase? No a oni nás tam zase vychytají. To je v prdeli, to je flotila je v háji. Musíme hnedka skočit zpátky na Omikron. Teda na Omikron, na Romzir. Oni skáčou totiž hnedka na nás. Ale máme stejný pohon, takže my v vlastně stejném momentě skočíme. Neskočíme. Oni nás hnedka zautočejí. Oni nám zničejí celou flotilu. Nám rozmašírujou celou flotilu. Skok pryč. Zase skočí sem, to je v prdeli. Jediný, co můžeme udělat možná, je poslat posily. To je málo ale. Kde je ta druhá kyrilianská flotila? Oni jsou tady. Oni mají další tady flotilu. Dvou lodí. Tady máme druhou kyrilianskou. Z jaký té části oni přijedou? Počkej. Co to je? Dithrym. No my jsme na Irvolta. Oni musí skočit sem. Protože naši jedou tam. A... vy musíte skočit sem. A to už nezachráníme. Je moc pomalý tohle. Research speed. No, prosím, tohle potřebuju.
Tady nám zničí okamžitě celou flotilu. To je fakt nechutný tohle. To je fakt nechutný systém. A naše flotila bude brutálně zničena. Oni se tam ještě spojili s těma dalšíma loděma. Což znamená, že... Pánové, vy... Jeďte sem. A... Vy jeďte sem, protože to rušíme, ty rozkazy. A přesouváte se na Omikron, tam se spojíte. Tam se obě flotily spojí a zaútočí. Tak. No jo, já vím. Neslavný konec první kerlianské flotily v přímém přenosu. Jak vypadá na půl. Space Battles. Zvítězili jsme, získali skóre, prohráli jsme, máme válečné skóre 12, oni mají válečné skóre 5. Co oni si dali za... Je tady... Aha, oni si vzali za cíl osvobodit naše planety. Fuck. Ne, žádný takový. První kerlianská flotila zničená. Admirál Jack zemřel. Admirál Jack teda neměl příliš dlouhé to fungování. Rál takové stahuju svoji ambasádu. Hele, ale jako my nestrácíme ještě válku, to byl jenom přešlap. Nás překvapili. Takže v klidu, jo, pánové, v klidu. Zatím se nemusíte příliš tady strachovat. Jsou superior, jasně, já to vím. Potřebujeme ale dobrý souboj. Kde máme tu naši flotilu? Tam míří sem, OK. Tam míří sem. Tady je ta battleship. Admirál. Ship hull points. Cannot use emergency FTL. Tak to ne. Tohle je dobrý. Máme tohle. Přiřazen. A ještě musíme přejmenovat. Protože tam byl další admirál. Na pán na holení. A admirál poslední, který byl v řadě, se jmenoval admirál Tron. Takže admirál Tron se ujal kirlianské flotily. Počkej, co se tady děje. Oba dýnové pozvali Husko Star Combine, se přidal do Propitious League. Ale ovlivnilo to naše vztahy, ta válka? Mně přijde, že nám to zvedlo vztahy. Kromě teda Ralteků, Raltekové nám klesly vztahy, ne? Nebo kde jsou Raltekové? Tady jsou Raltekové, jo. Můžeme se přidat? Invite. Ask to join. Alliance. We must be at peace. Aha, my nemůžeme být ve válce. Tady chybí prostě možnost, abych se jako s nima spojil, nebo abych je požádal o to, aby se přidali do války, nebo abych jim za to něco nabídl, nebo něco takového. To tady chybí tak nějak. Kde máme flotily? Co to je? Sirgok se přidal. Vy se spojte. Tak, jděte sem. Z toho bude další flotila. Míří další.
To je pozemní armáda. Jsou zde. Ty jsou zde. A druhá je tady. Dobře. To nevypadá vůbec špatně, mezi tím se nám staví další lodě. Tak, tady nám přijela další, co nám to přijelo? Destroyer? Destroyer. Mě teda jako dostali těma destroyerem, ono. A já jsem hlavně nepochopil, kde jsem přišel o tolik destroyerů. V té první flotile. To jsem teda nepobral. Tak, formuje se druhá kyrlianská flotila. Kterou ovšem bude muset doplnit ještě další lodě. Ty nic neděláš. Ty běž zkoumat. Ne, to je daleko zase. To jsem tě dostal někam úplně do nějakých neznámých tady částí. Máme my někde ještě nějaký lodě? Nemáme už, co? Nemáme. No mě, nás strašně oslabily ty spaceporty. To teda jako... The Spaceport Dexalon, já super, Dexalon to vybudoval. Oho, korveta a destroyer. Ty spaceporty teda, ty mě dostali. Tam jsem ztratil značnou sílu, zvlášť teda, protože ty naše flotily byly na stejno. Setkání v Beach, Gimelmenis, jasně. Protože ty naše flotily byly stejně silný, a já jsem ztratil teda značnou část té síly při boji s těma jejich stanicema a spaceportama. Dobře, to jsme vyzkoumali. Budeme muset... Destroyer assembly, Army damage minerals plus 5, ale to není zajímavý, to není vůbec špatný tohle. To se teďka bude hodit. Bude to rychle vyzkoumaný. A tady máme další spaceport. Můžeme pak stavit assembly yard pro destroyery, což nám slevní jejich cenu. Máme tohle teďka, přelížím to dlouho, tuhle technologii. Ježiš, se to zase blbě přejmenovalo. Kolik budeme mít? Budeme mít přes 1060, to je málo furt. To je furt málo. Další destroyer. Korveta. Tady se postavila další, tady jsou, co to je? Destroyer, šup. Sakryš. Jděte, spojte se. Problém je, že oni mají stejně taky čas na doplnění. těch... lodí, tý svý flotily. Nám to klesá, že jo, mám takový pocit. Kleslo. To nekleslo, nám to nebude na tu sobu. Hele, 137-49, dobře. Husko by se k nám sakra mělo přidat. Huskové, z jihu je napadněte. Jestli neválčíte teda tady z Holy... Ale Holy Windar je ve válce s Sildaenama, takže to byste měli být v klidu a zautočit na Iknurval a pomoct mi trošku taky, ty bláho. Je hrozný. Tohle to už by mělo být trošku lepší síla, protože máme jednak bitevní loď. Jednak jedna, dvě, tři, čtyři destroyery. Co je tohle to? A to je další destroyer a to je Namas. To je Namas class.
Ta spodní by to měla 5, no. A předtím byla taky spodní a... No. 1000 military power, research complete, co se nám vyskoumalo. Aha, research speed, skvělé, takže máme rychlejší výzkum, bomba. Colony development speed, to není vůbec špatný, basic combat trolls. Tohle jsem se úplně nepochopil, k čemu to je basic combat trolls. Nedávný postup ve vývoji umělé, nebo chování, nebo teorii chování umělé inteligence umožnil vydat specifické bojové role našim lodním počítačům. Takže my máme moduly a můžeme buď to fire rate a weapons damage, basic, aggressive, anebo defensive combat, computer, ship hull points. Hele, to se ale hodí, to je dobrý. To berem. Power plant, colony, to teďka ne. To je dobrý, ale to je dobrý. Ale to se nám nabídne ještě určitě, ne? To není žádný rare nebo něco, není dobrý. Tohle. Upgradeujeme pak flotilu. No ale upgradeujeme flotilu, my nemáme čas někam jet s flotilou a upgradeovat to. To je ten problém největší. Tak, máme další někde lodě? Máme tady lodě, tak šup. Až se nám dostaví se flotila. Počkej, jak to, že to není spojený? Jo, tady máme. Tady ještě dorazila. Tak. A tady dorazila. Tak. System survey complete. Construction complete. Šup. Na Omikron. Tam už se to hemží. Tady už se dávají dohromady flotily. Tak, kolik máme? 1200. Na cestě je další, budeme mít 1300, budeme moct zaútočit. Pomstit admirála Jacka, jeho flotilu, která statečně pendlovala mezi dvouma systémama a nedokázala se dostat prý. Tak jo, to bylo fakt divný teda. To bylo hodně divný. Jo, oni tam dojedou. Dobře, Dexalon, stav korvety. Kirill, stav destroyery. Tak. Tahle flotila se spojí. Výborně. Druhá kirlianská flotila. Bude první už. Protože žádnou druhou nemáme. To je všechno, co máme. A zhůru na Saraklis. Zhůru na Saraklis. Vědecká loď Iknurval. Máme někde nějakou volnou bojovou loď? Nemáme žádnou bojovou loď volnou. Oni si tady prostě jezdí a zkoumají si to. Je tady něco? Je tady zase spaceport. Na spaceport já ti kašlu. Já potřebuji zjistit. Kde máš flotilu? Flotilu ti potřebuji vychytat a zaútočit ti na ní. Transmission from Clemson Nation. Transmission, they produce success. Jo, diplomatic channels. OK, jasně, to je tohle. Hele, tady máme další možnosti už. Keep out, or we will make you. You will embrace the group. Jo, dobrý, tak. No dobře, tady jejich flotila není, tak zkusíme na Birriham. Tady znova vystavěli teda... Construction complete. Znova vystavěli...
Spaceport. Může mi někdo říct, kde mají flotilu? Zkusíme tady ještě. Mezitím dáme dohromady tady flotilu na Romziru. Tady se to zase formuje trošku. Tak. Počkej, jak to, že na Krylu se nic nestaví? Jo, protože nemáme peníze na... Nemáme peníze na destroyer. Minerály. Oh, baby. Oh, baby. Ne, sakra, zase. Tohle to jejich... To mě štve normálně. To mě štve, že mě zachytěj a začne na mě útočit jak Spaceport, tak defenzní platforma. To je strašně teda účinný. Na co mi, doufám, že mi nezničí battleship, jako to bych byl docela naštvaný. Už mají lasery ještě, nebo co to je? Ne, to je naše, to jsou naše lasery, a to je bitevní loď. Korvety to schytávají, destroyer to teda schytal taky. Tady jim zničíme ty jejich... Zničte to. Ty jejich vědecký lodě, co se tady potloukají, to mě docela jako nebaví. A musíme najít tu jejich flotilu. To je ono, to není ono. Co to je? Construction. Kde mají flotilu? Budou mít někde tady. Nic, budeme řádit tady v jejich systému, mě to nevadí. Mě zničejí destroyera! Fuck. Korvetu? Jak je na tom bitevní loď? Bitevní loď je na tom úplně v pohodě. Palte! Oh, takový... Dobře, bitevní loď je úplně tady vzadu někde. Dobře, ty její zbraňový systémy jí dovolujou, aby mohla útočit takhle ze zádu. Dobře, přišli jsme o loď. Vrátíme se na Romzir, protože ta jejich flotila tady nikde není. A uvidíme. Uvidíme, co příštím díle, co vymyslíme. Já vám teda prozatím moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris, z našeho tady válečného snažení, které zatím není příliš úspěšné, ale vedeme teda válku. Dobrý, co se děje? Ne, dobrý. Uvidíme. Obadin Combinations vyhlásili rivalství Raltekům. Ty si tam začnou taky mlátit. A výzkum ještě, vymyslíme nějaký nový defenzní stanice. To je, myslím, že to, co teďka potřebujeme. Nebo budeme potřebovat brzo. Takže, tak. A jo, to je všechno. Ještě jednou moc díky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.